Terciánská vzpoura Terciáni zahrádka a roztočil pojali šlechetný úmysl, že sprovodí se světa svého třídního profesora Húbra. Dlouho již v nich všechno vřelo a nedostatečné známky z řečtiny, kterými je stíhal osud, rozšiřovaly stále víc a více propast, která byla mezi nimi a jejich třídním profesorem a jako při velikých dějných převratech stačila již jen malá jiskra, aby to propuklo. A tou jiskrou bylo několik řádek z Cornelia Nepota, kde starý římský spisovatel líčí, jak Solon zbavil Atéňany tyrana Kleona. A požár v spoury rozdmichal ještě víc profesor Huber, když téhož dne zavolal po sobě zahrádku a roztočil na stupínek. Oba tam šli jako na popravu s řeckými cvičebnicemi, zatímco profesor Huber se na ně díval, sedě na židli za katedrou s rakem krajty tygrovité, která hypnotizuje malá prasátka hozená i do klece tak, že strnule lpí na jednom místě. Tak čtěte zahrádko. Čtvrtou větou počínaje z posledního cvičení. Ledově řekl profesor Huber, a zahrádka četl zdrceně. Pravda je jedna. Otec má dvě oči, matka a sestra čtyři. Vychoval jsem psa, který běhá a spí. Dost, zahrádko, teď překládejte. Zahrádka tu popravu stále oddaloval. Stále si utíral nos. Pak zoufale zvolal, prosím, pane profesore, tichým hlasem přečetl poznovu první větu úlohy Pravda je jen jedna a už se rozbrečel a zahuhňal. Já prosím, nevím, jak jsem mohla pomenout, jak se Pravda jmenuje řecky. Pan profesor máchl rukou a zahrádka ještě strnulý na stupínku viděl, jak profesor Hůbr sliní tušku a jak Donotesu píše velkou tlustou šestku. Pak šel roztočil, zoufale zachmuřený. Ten neplakal. Upřel na profesora pohled plný nenávisti a řekl: Prosím, pane profesore, že jsem se nepřipravil. A zazviděl i on slínění tušky a tu hroznou velkou tlustou šestku u svého jména. A pak slyšel hlas profesora Húbra. Nejlépe učiníte, když se věnujete nějakému praktickému zaměstnání, například ševcovině, a když současně požádáte svého pana otce, aby vám napráskal svou paní matku, když požádáte, aby se přimluvila u vašeho tatínka, aby se snad nad vámi neslitoval, v exemplárním potrestání pokračoval i přes vaše bědování. Ostatně v zájmu vašeho, sám požádám vašeho pana otce o to tež. Stromek se má ohýbatí, dokud je mlád, a vy, až vyspějete v muže, políbíte svému otci ono pečlivé koleno, přes které jste byl přehnut. Jste nedbalý hoch, roztočile, a to též platí i o zahrádkovi. Jako kajnovo znamení celým jeho životem se mu bude vléci vzpomínka na to, že neví ještě dnes, že pravda se jmenuje Aletheia. Zde nepomůže pláč, zde musí hoši mluvit rákoska a to hodně ostře, bez milosti, bez slitování, z lásky k vám a z lásky k celé věci, z pochopení o důležitosti usilovného studia jazyků klasických a než usnete, zvolejte oba s Byronem. Běda ti, alhambro! Roztočil se, urputně díval kolem sebe, kdežto zahrádka usedavě plakal v lavici, zatímco mu vzadu soused pomalu, ale jistě vrážel špendlík do těla. Ten urputný tyran profesor Huber má ještě tu drzost udržovat známost s jeho šestnáctiletou sestrou Růženou. Dokonce k ním chodí i na večeře. A s klidem vždy pojídá večeři a před ní hovoří o jeho prospěchu. Zde Karel je opravdu nedbalý student. Vykládám včera o nepravidelných slovesech a on chytá mouchy. Bude ho třeba spráskat, pane Zahrádko, aby byl připravenější pro život. Přitom jí jako do důchodu a pokračuje. Myslíte, že dovede vám vyslovit perfektum od paideuo? Vychovávám? Místo Pepajdeuka říká Pebajzeuka? Nebo začne huhňat Bebajdeuka a nakonec počíná brečet? A pláče ještě víc, když se optám, jak se jmenuje řecky pláču? Neví to jsem nucen mu dát i nedostatečnou. Pravím mu, řekněte mě, hochu, jak byste řekl, neplačte. Tu začne v pravém slova smyslu řvát a jsem nucen připsat mu novou pětku, neboť on nezná vůbec imperativu. Zraje pomalu, ale jistě na koncilium a beundy, abychom mu řekli, hochu, vy uděláte nejlépe, když na věčné časy zmizíte ze všech gymnází našeho mocnářství. Kdyby lidožrouti v Kamerunu měli gymnázia a on tam studoval, tu by byl již dávno sněden. Zapřísahám vás opravdu, abyste ho důkladně zpráskal. Toto musel slyšet zahrádka obden a dívat se příjemně na pana profesora, neboť ten mu častokráte přiveří říkal Dívejte se na mne příjemně, hochu, oko do srdce okno. Stal se už takový případ, že byl poslán otcem k panu profesorovi se psaním, ve kterém zvou pana profesora ke společnému výletu. Přišel k němu, odevzdal mu psaní, profesor přijal pozvání a při té příležitosti vyzval nešťastného zahrádku, aby mu přeložil větu. Měl jsem matku, která chodila pomalu. Na výsledek se nedalo dlouho čekat. Pan profesor Huber se s ním rozloučil zcela stručně. Vyřiďte, že určitě přijdu a že máte v mém notesu o jednu novou šestku víc. Pak jim ještě ke všemu dělal, poslal lásky. Zkusil s tím. Navzájem jim nosil psaníčka. Jednou ho poslala sestra k panu profesorovi, že nemůže přijít k městskému lesíku, k umělému vodopádu. Vrátil se celý udýchaný. Když se vrátil, tázala se ho sestra: Co ti říkal? Ptal se mě, jak se řekne řecky 829. A co ty? já utek. Neměl tedy zde plakat v lavici, když viděl toho nelítostného bruta, který nedbaje těch přátelských styků s jeho rodinou, pronásleduje ho na každém kroku? Jinak se tvářil roztočil čtrnáctiletý klacek, který miloval mladší zahrádkovou sestřičku Karlu, dvanáctiletou žabku, která se dívala na něho s úctou, neboť kdykoliv přišel k ním za Karlem, vždy mluvil o tom, že byl v Perzii byl z Ounětic a konečně sám tomu věřil, o čem mluvil s Karličkou. Jak uřezával kurdům hlavy, když byl bimbašou. Měl takový vzdorovitý pohled, když o tom mluvil, že mu věřila. Kdykoliv mluvil o kurdech, jeho oči se dívaly tak nevrle kolem, že šla z něho hrůza. Přinesl také jednou sebou obyčejný starý kuchyňský nůž, o kterém zcela nedbale se zmínil Karličce, že ten nůž ho zachránil před vzbouřenými křesťany. Jednou řekl před křesťany, po druhé před kurdy, nakonec jí ten nůž daroval na památku, napsav na střenku M. Roztočil bej Bimbaša z Perzie, Tercie A. Dnes jde urputně do své lavice v ten památný den, kdy má přijít dějiný převrat. Jeho bimbašu z Perzie, který se nebál spiklých Kurdů, má otec na nátlak pana profesora přehnout přes koleno. Oči mu zajskřili, zakabonil se ještě víc a pak zašeptal k zahrádkovi, vedle kterého seděl. Nebreč, musíme pana třídního profesora odstranit ze světa. Jak vidíme, ponechal mu laskavě ještě plný titul. To byl sice lákavý návrh, Zahrádka pozvedl své uslzené oči a přestal plakat. V tom však mu již podstrčil, roztočil s tvrdým pohledem kousek papíru, na který namaloval tuškou dva skřížené meče a řekl tiše, ale určitě. Podepiš to. Zahrádka, jaksi rozradostněný, ochotně napsal pod to Karel Zahrádka, pak školník zazvonil, vstala celá třída a hlasitě se pomodlila, že je školník vysvobodil z rukou profesorů. Roztočil se zahrádkou, šli spolu. Před gymnáziem roztočil, řekl zahrádkovi rázně. Nyní se musíme rozejít. Obejdu město a přijdu k tobě. Půjdeme na zahradu, kde bude první porada. Nevíš o nějaké jeskyni na blízku? To nevím. To je hloupé. To je velice hloupé. Odběhl pak velice rychle domů, kde vzal matce šálu na hlavu, zastrčil pod vestu, a tak šel k zahrádkovům. Zde na zahradě vytáhl před zahrádkou šálu a pravil strašně přísným hlasem. Toto jest pás náčelníka kurdů, kterého jsem zabil. Dej si ho na hlavu a přísahaj po mně. Ať se mně stane, prozradím-li to jako tomu, kdo ten pás nosil. Amen, děure. Zahrádka se celý třásl a do očí mu vstoupily slzy. Nechtěl však plakat před tím statečným roztočilem, proto odběhl domů, vymlouvaje se, že si jde pro chleba se sádlem. Roztočil se zatím díval drze kolem sebe a hledal v altáně karličku. Našel jí tam a bez dalšího úvodu řekl, musím se s vámi rozloučit, Možná, že budeme i s Karlíkem nejdříve oběšeni, ale pan třídní profesor Huber bude napřed se světa odstraněn. Ceknete-li jen slovo o tom? Nyní bouchl pěstí na stůl. Propadnete témuž osudu. Budete-li však nás podporovat? Budete bohatě odměněna, neboť za námi stojí Anglie. Odběhl za zahrádkou a šli na půdu, kde se radili a říkali za každou větou Amen, ďaure. Sešli za dolů do bytu, kde byla v pokoji Karlička a tam si šuškali u kamen a šeptali. Když je Karlička slyšela, jak si šeptají, vyšla na chodbu a dala se do pláče. Pak hledala něco ve spížírně, vrátila se do pokoje a každému dala pohrsti hrozinek. Vždyť přece v altánku jí žádal roztočil, aby ho podporoval. Zahrádka, když bylo k večeru, měl též takový drsný, tvrdý, sveřepý pohled, jako roztočil. Hm, vypadají mužně, pomyslela si Karlička. Pořád si šeptají. A opět zaplakala. Roztočil, řekl pak večer, když rozsvítili, k paní Zahrádkové. Mně se nechce nějak dnes domů. Kdybych tady tak mohl přespat, rád bych si něco zopakoval s Karlíkem. Paní Zahrádková to přeslechla a pak večeřeli. Rostočil dostal také párek, seděl naproti Karličce a kdykoliv na ní pohlédl, tu se zakabonil a svraštil čelo. Když pak viděl, že se na něho dívá, tu se nafoukl jako holub bublák. V osm hodin někdo zaklepal a přišla paní Rostočilová. Když uviděla svého statečného syna, chytila ho za ucho. Tak ty jsi před námi utekl, když si věděl, že pan profesor si bude na tebe stěžovat tatínkovi. No počkej ten výprask, co tě čeká. Roztočil se, zvedl s tím svým tvrdým pohledem a odcházel. Když šel kolem Karličky, zaskřípal zuby, podíval se na ní divoce a zamumlal. Amen, ďaure. Když přišel domů, byla na něm provedena neprodleně exekuce. V tu dobu asi nalézal se na pečlivém otcově koleně též zahrádka, neboť po paní Rostočilové přišel na návštěvu pan profesor Hůbr. Druhého dne řekl ve škole temně a zarputěle Rostočil k Zahrádkovi. Dáme mu lhůtu k napravení do konce školního roku. Amen, děure. Nedávno jsem pana profesora Hůbra viděl naživu. Patrně se polepšil.